by. Ty vole, to se čím dál tím víc zvedá. No ne asi. Když čím dál tím víc prší. Už ne. No nechtěla bych se jako tím brnit na druhou stranu, jak to dělali. Nechtěla tam odstane. Ona už je to totál trik. Ale jak se hodila věci k tobě nahoru. No hala. Hala. No já mu podávat ruku nebudu. Já bych se pojel na všechno, co si budou na druhou stranu. Co? Co tam? Já na to pojel, že to je na mamu. My tam jdeme taky.